Bylo by to hezký. A hodilo by se to. Ale levou nohou podle mě, ne? Co? Levačkou na tom se, podle mě. To je jedno, ale dala. Pojď, ale k sobě. Ještě hraj. Super, Terry, dobrá myšlenka.
když tak řekne, že jsem holt z nenadálých důvodů musel odjet, no. Vaši nechtěli hrát.
Skype. Žejančo. Když nepískne, hraj. Pojď máš! Nevadí, ne? Bude dlouhej zase, čekej to, jo, pojď se stáhnout. Taky šlapák. Máš,
hezky. Dobře! Hezky. Dobře! Pojď jo! Ale dobře, Luci, výborný náběh! Bumžte na sebe, ale. Hraj, Luci, hraj! Čistě teoreticky dobrý faul, co si bude. A mě jí omluvili! Jo, omluvila se. Jo. Jenom tím, že to porušku tam Simo, máš faly? Na sítka vyběhnou. Na sítka? To je ta šestka, víš co? Čtou. To je hráče hodně, to hrajou a pak mohou hrát. Tady, tady úplně ne. Nesete se napít? Tak to vidíte. Je to samý. Tam strašně dělají umírají a potřebují hrba. A u těch holetou není. Já si říkám, že stojí taky. Yeah.
bez podnoty. Hezky. Pod sebe. Jasně. Vyčkáme.